Charles Murray Příliš mnoho dobra Charles Murray studoval sociální systém ve Spojených státech v časovém úseku 30 let. Výsledky jsou více než alarmující. Své poznatky vtělil do knihy Losing Ground Americká sociální politika v letech 1950 až 1980. Mnohé sociální programy, pokud jsou používány tak, jak je tomu v posledních letech, ale bylo tomu tak i v době, kterou zkoumal Charles Murray, jsou mnohdy kontraproduktivní a celý problém spíše zhoršují. Žádný sociální program se nemůže vymanit z pasti, kterou bychom pro příště mohli nazývat Maryho paradoxem. Čím účinnější je sociální program, tím více podporuje vznik takových situací a takového chování, které chtěl původně eliminovat. Množství vynaložených prostředků nemusí odpovídat kvalitě výsledků, říká Mary, a v každé kapitole dokládá, že u sociálních programů je tomu většinou přesně naopak. Už proto by jeho kniha měla být povinnou četbou pro všechny tvůrce sociálních programů a vlastně pro politiky vůbec. Tato kniha vám ukáže, jak i dobré úmysly mohou dláždit cestu do pekla. Vezmete-li v úvahu, že obsah knihy se zabývá léty 1950 až 1980 a připočtete k tomu vývoj ve společnosti za dalších 40 let až dodnes s přihlédnutím k současnému dění, musí reálně uvažujícímu člověku běhat mráz po zádech. Ale dost úvodních řečí a pojďme se ponořit do stránek knihy Charlesa Mariho v překladu Jany Ogrodské a Ivo Řezníčka Příliš mnoho dobra. Třináctá část Společenské postavení a sociální mobilita Snažil jsem se dokázat, že filozofické odmítnutí osobní odpovědnosti za vlastní jednání znemožňuje pochvalu hodnotného výkonu a že mělo destruktivní homogenizující účinek na status chudých lidí. Zatím jsem o statusu uvažoval jako o něčem, co činí život příjemnějším. Chudá rodina, mající určitou dávku hrdosti, je v tom nejširším slova smyslu šťastnější. Než stejně chudá rodina bez hrdosti. Tato hrdost závisí na sebeúctě, k níž může na pomoci právě postavení v rámci komunity. Nyní posuďme, jakou úlohu hraje společenský status v otázce úniku z chudoby. Nejde nám už o nějakého Harolda, průměrného muže s průměrnými ambicemi, jehož realistické naděje nesahají dále než ke stabilnímu zaměstnání za slušnou mzdu. Před očima máme potenciálního Horácia Algera. Když společnost přebrala odpovědnost a když prohlásila: Ty za to nemůžeš, protože na vině je systém, vzala člověku také úctyhodnost, základní součást struktury odměn, která konsekventně kultivovala sociální a ekonomickou mobilitu ve Spojených státech. Socioekonomická mobilita byla vždycky jedním ze zdrojů úspěchů Ameriky. Imigranti přicházejí s prázdnou kapsou a vypracovávají se nahoru. Pachtýřův syn se stane dělníkem na montážní lince, aby posléze vnučka vystudovala univerzitu. Imigrant, který neumí slovo anglicky, má syna, jenž po devíti letech studia na večerní škole dosáhne právnického titulu. Tato osobní vítězství píší americký epos. K udržení této mobility potřebovaly spojené státy ochotu chudých investovat. Čas, energii, psychické nasazení i peníze. Tyto investice vynakládají lidé, kteří nemají mnoho nazbyt, investování tudíž znamená, že jejich už tak složitá situace se stává ještě složitější. Tyto investice nutně vyžadují, aby se člověk výměnou něčeho vzdal, ať už to bude volný čas nebo peníze. Předpokladem investice naděje, že přinesou dlouhodobé zisky. Eventuální výtěžek je ale vzdálený. Máli investiční úsilí tuto dobu, která může být dosti dlouhá a bez újmy přestát, měl by systém nabízet stimuly a odměny, i v období před dosažením konečného cíle. Základním průběžným stimulem byla víra, podložená osudy jiných lidí, že investice se vyplatí. Tuto víru je třeba získat již v dětství a dospívání a musí být zakotvena ve vlastní realitě. Mladý člověk musí kolem sebe vidět nějaké vzory, lidi, díky kterým může věrohodně prohlásit. Když to dokázal on, nebo ona? Mohl bych to dokázat i já. To je jeden z důvodů, proč černé basketbalové hvězdy, a ve srovnání s velikostí odezvy, je jich vlastně relativně málo. Inspirují k nekonečným hodinám tréninku snad na všech basketbalových hřištích ve vnitřních městech, nazdory astronomicky nepříznivému poměru šancí na úspěch. Stimulem nejsou pouze sláva a peníze profesionálního hráče basketbalu. Mimořádně důležité je i to, že řada těchto hvězd začínala na stejných plátcích a se stejným handicapem. Základní průběžnou odměnou byla chvála za snahu. Tato odměna byla zvláště důležitá pro nejpočetnější skupinu chudých investorů, totiž pro studenty přinášejících oběti, aby postupem času dosáhli vyššího vzdělání. Podle tradičního modelu může student večerní školy například vynechat oběd, aby mohl v polední přestávce studovat. Měsíce a měsíce nemá volný večer. Ale jeho rodiče jsou na ně hrdí a jiní rodiče v sousedství ho dávají za vzor svým dětem. Když spolužáci řeší, kdo má jakou naději projít u zkoušky, hovoří o něm jako o nejžhavějším kandidátovi úspěchu. On sám ví, což je důležité plus, že společnost jako taková mu aplauduje. Četl knihy a viděl filmy, v nichž byly hrdiny lidé jako on. Z hlediska těchto stimulů a odměn byla homogenizace chudých pro heterogénní chudé komunity zásadním neštěstím. Stimul je možné uspět, i odměna. Lidé mou snahu obdivují. Byli zničeny. Černé géto představuje archetypální příklad jevů, které se vyskytují nejen v Americe, ale celosvětově. Všude tam, kde byli někteří členové společnosti segregováni a označeni za méně cené. Snad nikdo z lidí, kteří někdy psali o tom, co znamená vyrůstat co by černo v Americe, Ať to byli romanopisci, sociologové či autoři memoárů, neopomněl zachytit devastující důsledky rasismu na sebevědomí. Pravidla uvnitř géta jsou známá a známí jsou i ti, kdo je stanovují. Výjít ven z géta a soutěžit podle podmínek Bílé společnosti o věci, které byly tradičně požitky a výsadami Bělochů, je objektivně problematické. Když se skutečné těžkosti spojí se strachem, který po staletí živila bílá propaganda hlásající, že běloch je chytřejší, a když se k tomu ještě přidají prvky sebedegradace černochů, výsledkem může být ochromení i těch nejschopnějších a nejsnaživějších. Tento oslabující prvek černošské socializace není ničím novým. Problém je v tom, že sociální politika po roce 1964 jej umocnila. Utvrzovala mladého Černocha z Geta v pocitech, že nebude schopen obstát soutěži s bílými, neboť tím, jak s ním v každodenní praxi zacházela, mu neustále sdělovala, že je neodpovědnou obětí. Skutky společnosti byly v rozporu s její retorikou, která mu tvrdila, že si má věřit a být hrdý. Na typické střední škole ve vnitřním městě takový mladý člověk denně viděl, že většina speciálních programů je zaměřena na nejkřiklavější případy neúspěšných studentů. Byly tam pravděpodobně speciální programy pro mentálně zaostalé, pro žáky s poruchami učení, pro emocionálně labilní. Školní řád byl smířlivěji zhovývavý k narušitelům pořádku. Zvláštní studijní plány pro nadané studenty se odsuzovaly jako elitářské. Tam, kde programy pro nadané, či alespoň nejpilnější, studenty přece jenom existovaly, stávaly se obětí stejných paradoxů jako magnečkoly. Aby se obešly problémy, učební látka se rozředěvala a požadavky a s nimi pocit odměny se snižovaly. Snaživí a pilní studenti procházeli s jedničkami a vděkem učitelů za to, že neprohlubují kázeňské problémy, ale bez vzdělání, které by jim umožnilo soutěžit na dobré univerzitě. Předpoklad, že tvrdá práce se vyplatí, spochybňovala i pravidla hry mimo školu. Tady fungovala síť agentur sociálních služeb. Nejviditelnější, zákonný, zdroj prostředků, na pomoc těm nejméně prozíravým a nejméně schopným. Jasně nejúspěšnějšími místními hrdiny se stali díleři drog, pasáci a přechovávači kradeného zboží. Známí, které zadržela policie, byli posléze propuštěni nebo zařazeni do vzdělávacích a poradenských programů, do nich neměl poctivý mladý člověk nárok se dostat. A když byl snaživý student do vládou financovaného pracovního programu přesto připuštěn, jeho první zkušeností bylo, že tam k němu přistupují úplně stejně jako k těm, co nedělají nic. Výjimkou bylo snad jen to, že se mohl stát terčem útoků ze strany spolupracovníků, kteří se báli, že jim svou pílí způsobí nepříjemnosti. Tato zkušenost obsahovala jen jediné poučení v každodenním životě mladého člověka vyrůstajícího v černožském gétu nebylo nic, co by hovořilo ve prospěch názoru, že se v rámci stávajícího systému vyplatí pracovat. Ten, kdo chtěl z tohoto systému něco mít, měl na vybranou dva způsoby. Být dostatečně neúspěšný a mít tudíž nárok na pomoc, a nebo systém přechytračit co kdysi o méněceném životě učila mladého černocha rasově segregovaná společnost, začal nyní učit benevolentní systém sociální podpory. Rozdíl byl v tom, že dříve mohl černý rodič proti těmto konkurenčním vlivům bojovat a vpravit dítěti do hlavy přesvědčení, že může uspět a že opak tvrdí jen rasisté, kteří evidentně chtějí, aby neuspělo. Jak ale mohl rodič čelit systému v atmosféře dozvuků reformního období? Jak mohl čelit systému, který sice proklamuje své zanícení pro rovnoprávnost, nicméně jeho pravým smyslem je sloužit černému obyvatelstvu, o němž se mlčky předpokládá, že v normálním, bílém systému není schopno konkurovat? Představme si ještě jednu hypotetickou situaci. Řekněme, že jsem dospívající člověk a že jsem vyrůstal obklopen dlouhotrvajícími vlivy, v jejichž důsledku nyní pochybuji o své schopnosti úspěšně soutěžit v širší společnosti. Když se dívám kolem sebe, vidím, že jiným mně podobným se obstát nedaří. Všeliací propagátoři, černí, stejně jako bílí, mi tvrdí, že to není moje vina že jsem obětí sil, na něž nemám vliv. Pokud předpokládám, že neuspěji, je na nejvíc výhodné věřit tomu, co mi říkají. Je to vlastně nevyhnutelné. Když vidím vrstevníka, který pilně studuje, cítím se ohrožen. Zosobňuje totiž jeden ze dvou postulátů, které nemohu akceptovat. První postulát je, že on je lepší než já, a tím pádem není v područí sil, které jsou omluvou mého neúspěchu. Druhý postulát je ještě hrozivější. On není lepší než já. To já jsem na omilu, když omlouvám svůj neúspěch. V obou případech mám důvod své spolužáky od podobného chování zrazovat. Takové hnací síly byly nejspíš v pozadí jevu, se kterým se lze poslední dobou setkat na černožských středních školách ve vnitřních městech. Mimořádného tlaku jedněch studentů na druhé, aby se nesnažili uspět v širší společnosti. Situace je od města k městu a od školy ke škole různá, ale na školách ve vnitřních městech bylo v 70. letech normou prohlašovat o pilných studentech, že si hrají na bílé. A činit je terčem kritiky, izolovat je a dokonce je fyzicky napadat. Žádná chvála za snahu se nekonala. Místo ní zde bylo vyloučení z kolektivu, což je pro typického dospívajícího snad nejhorší možný trest. Tyto postoje bychom si neměli plést s normálním pokoušením, se kterým se mozek třídy musí vyrovnat na každé střední škole. Nejde ani nutně ojev na černých školách tradiční. Když jistý černý novinář o tomto problému uvažoval v rámci jedné neveřejné diskuze, zmínil se o tom, že nedávno navštívil svou bývalou střední školu v Nevarku, kam jej pozvali k předávání čestných cen Honor Society úspěšným bývalým absolventům. Počátkem 60. let byla taková záležitost pro školu významnou událostí. Tentokrát se ale ceremonie konala večer a pouze za účasti odměňovaných. Kdyby se za tímto účelem schromáždili všichni studenti, celou akci by znemožnili výsměchem a nevhodnými poznámkami. Podobné zjištění, že na příliš mnoha školách ve vnitřních městech se výborné výkony v čemkoliv kromě sportu zesměšňují a znevažují, vedlo reverenda Jesse Jacksona v polovině 70. let ke kampani Snaž se vyniknout. Není mi známo, že by nějaký autor podrobil tento fenomén systematickému zkoumání při vysvětlení negativního vzdělávacího prostředí v mnoha černožských městských školách má však zásadní význam. Takovému stavu věcí v chudé komunitě podle mě napomáhají tři podmínky. Za prvé, Inzulární mentalita izolace komunity od styku s většinou společností. Za druhé očekávání neúspěchu formování osobnosti, které vede k nízkému sebevědomí bez ohledu na skutečné schopnosti. A za třetí oficiální podpora odmítnutí osobní odpovědnosti za vlastní jednání. Nejizolovanějšími komunitami bývají shodou okolností právě černožská géta. Jejich obyvatelé jsou také vystaveni nejtvrdším negativním vlivům na sebevědomí a dostali, díky sociální politice, nejzřetelnější dispenzi od odpovědnosti. Domnívám se, že i chudé bílé komunity, charakterizované těmito třemi podmínkami, budou vykazovat stejné postoje mezi mladistvími a stejnou sociální strnulost. Tuto hypotézu však nemohu doložit příklady. Nejbližší analogií budou pravděpodobně nájemci půdy na jihu nebo v Apalačských horách. K dispozici jsou ale pouze skrovná data a bílé elitě se tak jako tak nikdy nemůže podařit pro omlouvání bílých znevýhodněných občanů vzbudit takové zanícení, jaké vyvolala pro omlouvání černých. Víme, že někteří černoši si vedli dobře. V kapitole 6 jsme poukázali na jev rozevírání, na podivnou nesrovnalost, kdy se ruku v ruce s významnými zlepšeními v profesní struktuře a ve finančním ohodnocení zaměstnaných černochů katastrofálně snižovala zaměstnanost a účast na pracovní síle v řadách černošské mládeže. Trendy, o kterých tyto údaje vypovídali, jsou v souladu s vysvětlením založeným na oslabení sociální mobility v důsledku odebrání statusových odměn. Objektivně viděno z naší výhodné pozice nad bojištěm, byly splněny dvě rozhodující podmínky úniku mladého černocha z géta. Bílá společnost odměňuje ty, kteří mají kvalitní vzdělání, Mluví standardní, tedy bílou angličtinou, mají společenské způsoby střední třídy a obecně dodržují tradiční bílá pravidla hry. A sociální politika v čistě technickém smyslu poskytuje i tomu nejchučímu mladému člověku prostředky k získání těchto přínosných charakteristik. Nejlepší univerzity se aktivně snaží získat schopné studenty z vnitřních měst, a vládní programy chudých studentů nabízejí štědrou podporu od vyšší střední školy až po doktorát. Objektivně je cesta vzhůru otevřená a mnoho Černochů toho využilo. Jejich úspěchy se v datech jasně projevily. Podle všeho ale nešlo o chudé Černochy z géta. Proč? Jedním z důvodů je, že z krátkodobého hlediska je tato cesta i dnes, tak jako vždy byla, velmi nákladná. V konečném důsledku vyžaduje, aby mladý člověk odmítl známou kulturu výměnou za kulturu cizí. Douglas Glasgow rozebírá důvody nezdaru školského systému v Los Angeles při vštěpování bílých pravidel a bílé kultury. Vedle ponížení spojeného s podkládáním názoru, že kultura černého géta je méně cená, zde působilo i načasování, které nemohlo být zvoleno hůře. Nepřátelské pocity studentů ještě prohloubila skutečnost, že školy se je snažili vtáhnout do téměř nemožné adaptace právě v období, kdy dospívající intenzivně hledají vlastní identitu. V tomto věku odsunuje socializační funkce ulice a kultury veštevníků všechny ostatní snahy o utváření sociálních návyků, včetně vlivu rodiny, do pozadí. Tlak k identifikaci s černožským způsobem života, k tomu, aby nebyl odmítnut, nebyl nikdy silnější. Tyto a podobné úvahy o bolestném přechodu z jedné kultury do jiné, Jakožto nezbytné součásti odchodu z Geta nám dávají věrohodnou odpověď na otázku, proč se velkému množství příslušníků každé generace nepodaří uniknout. Nevysvětlují ale, proč se bolestnost této zkušenosti s postupem času zvyšovala místo, aby se snižovala. Opustit polskou kulturu, japonskou kulturu či kteroukoliv jinou etnickou enklávu vždycky představovalo něco, co nahání strach. Od počátku etnických komunit ve Spojených státech většina mladé generace vždycky zůstávala uvnitř enklávy, neboť se bála opustit důvěrně známé a pohodlné prostředí. Černožské ghetto 70. let se však od historických precedentů, včetně černožských get z dřívějších let lišilo tím, že bariéra oddělující mládež getu od širší společnosti se téměř hermeticky uzavřela, a to právě v době, kdy se měla naopak stát průchodnější. Domnívám se, že vysvětlení lze kromě důsledků změn v hamatatelných stimulech, které jsme rozebírali v předchozích kapitolách, hledat též v ústupu od místní viditelné pochvaly za pokus o únik. Mladému Černochovi z Géta se na jeho cestě vzhůru nedostávalo pozbuzení, které obvykle provázelo mladého Žida nebo Číňana, a když na to přijde i mladého anglosaského protestanta. Dále se domnívám, že jednou z hlavních příčin tohoto oslabení podpory byla omluva, že sociální politika začala Gétu aktivně vnucovat v polovině 60. let, není to vaše vina. Část čtvrtá Nové promýšlení sociální politiky Co bychom ale měli dělat? Ptáme-li se touto otázkou na to, jaké politicky schůdné návrhy zákonů by měly být zítra předloženy, nebo jaké politicky schůdné změny by mělo Ministerstvo zdravotnictví a sociálních služeb provést ve směrnicích AFDC, pak odpověď neznám. A pokud vím, nezná ji ani nikdo jiný. Z nedávné zkušenosti však víme, že schopnost politického systému tolerovat reformy je velmi omezená. V prvních letech Reaganovy administrativy jsme byli svědky nadmíru ostrých sporů ohledně prosazování opatření, jejíž hlavním účelem bylo snížit tempo růstu sociálních výdajů a zredukovat posud v podstatě nedotčenou škálu sociálních programů. Skutečnost, že jak obhájíci, tak odpůrci těchto opatření v nich viděli závažnou změnu federální politiky vůči chudým, Výmluvně dokládá, jak úzký je okruh reform, které se pokládají za akceptovatelné. Počet politicky únosných změn, které by zároveň znamenaly skutečnou praktickou změnu, se blíží nule. Tak či onak, tisíce lidí si slušně vydělávají pouze a výhradně vymýšlením praktických řešení. Nechejme tedy tuto práci na nich. A raději jako předmět intenzivního intelektuálního a sociálního zájmu proskoumejme některé otázky typu proč a co kdyby. Kapitola 15. Čeho chceme dosáhnout? Oprávněnost změn ve společenských institucích za účelem dosažení rovnějších materiálních podmínek. Se sice často předpokládá, avšak jen zřídka zdůvodňuje, konstatuje Robert Nocik. Totež platí i o debatě na téma sociální politiky. Proč platit sociální podporu? Proč platit potravinové poukázky? Proč platit stipendia pro chudé studenty? Většina odpovědí není ani tak zdůvodněním, jako spíše proklamací víry. Celkem za to jsme v posledních letech tyto jednoduché otázky ohledně sociální politiky nekladli. Debata o velikosti rozpočtu na potravinové poukázky je intenzívní. Debatu o tom, zda je vůbec správné mít nějaký rozpočet na potravinové poukázky, vede pár libertariánů, kterým se odpovídá, a má se za to, že jde o odpověď dostatečnou, že je samozřejmě dobré postarat se o to, aby měli potřební co jíst. Nechci zde o otázkách typu proč diskutovat v celé jejich filozofické košatosti. Tato kniha není ani místem k pokusu vybudovat teorii, v níž se sloučili a usmířili všechny soupeřící odpovědi. Dohodněme se spíše na tom, že odpovědi na otázky typu proč nejsou obvykle tak abstraktní jako třeba protože je to lidské nebo protože je to můj blížní. Příležitostně jsme nuceni uchýlit se k těmto konečným ospravedlněním, která toho mnoho neobjasní. Většinou však máme na mysli něco docela jiného. Proč vůbec něco dávat? Pokud lze sociální politiku pojímat, jak jsem navrhl na začátku této knihy, jako převod prostředků od těch, kteří mají, těm, kteří nemají, je na místě jako první položit otázku, jaké vůbec mají převody oprávnění. Proč by měl jeden člověk cokoliv dávat komu si cizímu, jehož nárok na tuto pomoc neplyne z ničeho jiného, než ze zhodného občanství? Předpokládejme, že myšlenku vládních transferů neodmítám, ale ani si nemyslím, že rovnost výsledků je jako taková vždycky dobrá přikládám značnou hodnotu principu, podle něhož lidé dostávají to, co si zaslouží. Jinými slovy, jsem celkem typický občan s pragmatickou filozofií zlaté střední cesty. Požádají mne, ať se zamyslím nad případem člověka, který řadu let poctivě pracoval a když mu bylo 50, přišel o práci, protože továrna, v níž byl zaměstnán, se ruší. Proč bych mu měl postupovat peníze na podporu v nezaměstnanosti a snad i trvalou sociální podporu? Odpověď není složitá. Mohu si to zdůvodňovat mnoha různými způsoby, ale v podstatě jde o to, že s převodem peněz tomuto člověku souhlasím, protože chci. Tento dělník se lopotil, jak nejlépe mohl, přispěl společnosti svým dílem. A nyní stojí tváří v tvář osobní katastrofě. Je jedním z mých blížních v hlubokém slova smyslu. Pro milosrdenství Boží. A já jsem rád, že část mého příjmu je použita jemu ku pomoci. Nebyl bych ovšem rád, kdyby se mu ode mě převáděla tak velká část, že už bych potom nemohl splnit závazky vůči sobě a své rodině. Jiný muž zdravý a na vrcholu životních sil odmítá pracovat. Nabízí mu práci a on je stále není ochoten přijmout. Opět mám odpovědět na otázku. Proč bych mu měl postoupit peníze? Proč bych ho neměl nechat hladovět a chápat to jako formu sebevraždy? Je to otázka k zamyšlení bez otevřených zadních vrátek. Nesmím předpokládat, že tento muž změní své chování pomocí patřičné terapeutické kůry. Nesmím předpokládat, že je postižen mentálně či prostředím, což ho zbavuje odpovědnosti. Je to muž obvyklý schopností, který chce raději žít z mé práce, než se živit prací vlastních. Proč bych to měl schvalovat? Předpokládejme, že se rozhodnu nenechat ho vyhladovět na ulici. Povedou mě k tomu důvody, které souvisejí s posvátností života. Stejně tak bych se snažil zabránit sebevraždě. Toto rozhodnutí mě však příliš nepomůže stanovit ideální sociální politiku. Jakmile srovnám jeho situaci, říkejme mu příživník, se situací propuštěného dělníka, okamžitě narazím na nutnost volby. Předpokládejme dále, že mám pouze tolik zdrojů, že mohu buď za A držet oba naživu na úrovni holé existence, nebo za B podporovat propuštěného dělníka na ucházející životní úrovni a příživníka na úrovni blížící se hladovění. Který přístup by byl spravedlivý? Bylo by v pořádku, bylo by fér nechat dělníka žít ve větší mizérii. Abych mohl být štědřejší k příživníkovi? Tuto otázku můžeme postavit ještě provokativněji. Předpokládejme, že nedostatečné zdroje nebudou představovat problém a že si můžeme dovolit podporovat oba na ucházející životní úrovni. Měli bychom to dělat? Je morální poskytnout oběma mužům podporu stejné úrovně. Bylo by správné mít oba muže ve stejné vážnosti, umožnit jim stejnou volnost při rozhodování, jak naložit s poskytnutou pomocí. Toto nejsou ani retorické otázky, ani otázky účelné politiky. Ptají se na spravedlnost a humánost alternativ. Po mém soudu není humánní jednat s propuštěným dělníkem stejným způsobem jako s příživníkem. Není spravedlivé prokazovat příživníkovi stejnou úctu, jakou si zasluhuje propuštěný dělník. se má tak, že v podstatě většina z nás ochotně poskytuje některé druhy pomoci z intuitivně zřejmých důvodů. Jiné formy pomoci poskytujeme z důvodů, které jsou konec konců velmi těžko obhajitelné, ať již na mravním či praktickém základě. Eticky ideální sociální politika, ta, která by byla intuitivně uspokojivá, by mezi příjemci rozlišovala. K jedním transferům by přidala poplácání po rameni, druhé by prováděla jen neochotně. Ještě nám zbývá otázka, zda má naše úvaha vůbec něco společného s příjemci podpory v každodenním světě. Kdo může říci, že příživník nemá žádný důvod odmítat práci? Vyučil se kuchařem a my mu nabízíme umývání podlah. Kdo může říci, zda propuštěný dělník nenese vinu za ztrátu svého zaměstnání, jeho nevalná řemeslná zručnost přispěla k tomu, že Japonci připravili továrnu o zakázky? Kdo může říci, že příjem dárce platícího daně je úměrný jeho hodnotě pro společnost, že si zaslouží svůj příjem více, než si příživník zaslouží část tohoto příjmu jako dar? Tyto otázky však vymezují pouze operační mantinely k prosazování takové sociální politiky, která rozlišuje mezi příjemci na základě jejich zásluh. Nedotýkají se oprávněnosti principu. Petra obrat, Pavlovi dát, transfery mezi chudými. Když uvažujeme o transferech, obvykle máme na mysli ekonomické transfery směrem od bohatých k chudým. Ve skutečnosti může sociální politika zavazovat jednoho občana, aby jako dárku prospěchu jiného občana poukázal rozmanité požitky. Jednoduchým příkladem je přístup k parkovacím místům rezervovaným pro postižené spoluobčany. Někdy jsou tyto neekonomické transfery uspořádány stejně jako ty ekonomické tak, že lépe situovaní se zřeknou něčeho ve prospěch hůře situovaných a argumentaci ohledně patřičnosti takových transferů lze vést směrem, který jsem načetl výše uvedenými otázkami. Ale v překvapivě velkém počtu případů jsou tyto transfery diktovány lépe situovanými, přičemž účet dostanou dárci, kteří jsou stejně chudí jako příjemci. Předpokládejme nyní, že já, onen hypotetický typický občan, zvažuji případ dvou studentů střední školy ve vnitřním městě. Oba pocházejí z chudých rodin. Oba trpěli stejnými deprivacemi a sociálním bezprávím. Oba jsou stejně inteligentní a schopní. Z nějakého důvodu, řekněme čistě náhodou, se ale ve škole chovají rozdílně. Jeden z nich, dobrý student, pilně studuje a dává pozor při vyučování. Ten druhý, neukázněný student, se neučí a ve třídě vyrušuje, i když svoje kousky nemyslí nějak zle. Situace se vyvine tak, že učitel více méně o své vůli vyloučí neukázněného studenta ze třídy. Výsledkem je, že student se škole ještě více odcizí, opustí a nakonec skončí na sociální podpoře, ne ještě hůře. Vím, že prvotní příčina tohoto sledu událostí, jeho chování ve třídě, nebyla o nic horší, než chování milionů studentů ze střední vrstvy, které nepostihne ani zdaleka takový trest. I oni bývají vyloučeny ze třídy, když vyrušují, ale z různých důvodů zůstanou na škole a nakonec třeba i úspěšně dostudují. Navíc je mi jasné, že chování učitele ve vztahu ke studentovi je zaujaté a nespravedlivě tvrdé, protože student je černo z vnitřního města a učitel je běloch z předměstí, který takovým studentům ani nerozumí, ani k ním nemá citový vztah. Docházím tedy k závěru, že neukázněný student vyloučený ze třídy je v každém ohledu obětí a zaslouží si systém, který ho nebude nespravedlivě trestat. Ochráním ho před zaujatostí a své volí učitele. Učitel nemůže vyloučit studenta ze třídy, ledaže by studentovo chování splňovalo jistá kritéria, dalece přesahující obvyklé mluvení a nevhodný smích aktivity, které ho dříve dostali do nesnází. Výsledkem je, že student se chová jako dříve, ale zůstává ve třídě. Také ostatní studenti využívají větší volnosti, které se jim nyní dostává. Množství učiva se snižuje, a spolu s ním také schopnost studentů soustředit se na svou práci v případě, že chtějí. Vím však, že to přineslo něco pozitivního. Neukázněný student, který dříve opustil školu, nyní zůstává. Získává závěrečné vysvětlení a s ním i výhody ve formě vyššího vzdělání co si se za svého pobytu ve škole přece naučil, ačkoliv toho nebylo moc. A také větší důvěryhodnost při žádosti o zaměstnání. Tento užitek však něco stojí. Cenou nejsou peníze. Řekněme, že provoz školy nebude při nových pravidlech nákladnější než při starých. Na bílé střední třídě nebyly vynuceny žádné takové transfery. K transferu dochází jen a pouze mezi dobrým a neukázněným studentem. Zjišťují totiž, že kvalita vzdělávání, které získal dobrý student, rapidně upadla, a to zčásti proto, že učitel měl méně času a energie k učení a také proto, že prostředí ve třídě přestalo být vhodné pro studium. Jeden chudý a znevýhodněný student byl nucen, neměl v tomto případě žádnou volbu. Zdá se části svého vzdělání proto, aby jiný student mohl zůstat ve třídě. Jak s důvodním prosazováním tohoto v transferu? V jakém smyslu měl dobrý student přebytek příležitostí ke vzdělání, že od něj mohla být legitimně žádána tato oběť? Příklad byl úmyslně konstruován tak, aby žádný ze studentů nebyl zasloužilejší než ten druhý. Jediný rozdíl mezi nimi byl v chování, kdy jeden student se choval vhodnějším způsobem než druhý. Dokonce i při těchto nerealisticky neutrálních podmínkách je velmi těžké dospět k závěru, že tento transfer byl neospraveditelný. Nyní dejme našemu příkladu realističtější podobu. Máli dospívající student ve škole ve vnitřním městě vysokou motivaci ke studiu a učení, Není to dílem náhody. Motivace je v mnoha případech obrazem předností a zásluh studenta, jeho rodičů nebo kombinací obojího. V chování dobrého studenta nevidím odezvu pouze vhodnou, nýbež chválihodnou. Jestliže má náš příklad odpovídat realitě, dobrý student navíc nepředvádí jednoduše abstraktní kvalitu vzdělání tak, že dojde ke zhoršení ze vzdělání potenciálně vynikajícího k pouze adekvátnímu. Stráta je pravděpodobně mnohem vyšší. Transfer probíhá od adekvátního vzdělání, které by dobrému studentovi přineslo výhody ve formě možnosti vyššího vzdělání, k nedostatečnému vzdělání, které dobrému studentovi navzdory jeho motivaci neposkytne nezbytné prostředky ke sledování základních cest společenského vzestupu. Ještě jednou zvážím své zdůvodnění, bez toho, že bych si dovolil laciné únikové závěry. Nesmím předpokládat, že vyučování ve třídě není vyrušováním ve skutečnosti ovlivněno. Jistě, že je. Nesmím předpokládat, že výchovní poradci budou sto v krátkém čase změnit chování neukázněného studenta. Nesmím předpokládat, že škola poskytne pozornému studentovi zvláštní studijní program. Stejná filozofie, která vedla k rozšíření práv studentů, vedla také k omezení a dokonce i k zákazům oddělení studijních programů pro lepší studenty. Především však nesmím předpokládat, že dobrý student je nad člověk. Může být obdivuhodný, ale nemusí být schopný dosáhnout dobrého vzdělání bez toho, jaké překážky mu postavím do cesty. Takové a podobné transfery mezi stejně chudými jsou jádrem nespravedlnosti sociální politiky. Zatvrzením, že jsme to mysleli dobře, se naše prohřešky neschovají. Dokonce i v období nejaktivnějších reform jsme si byli vědomi jistých morálních problémů, třeba že jen někde v pozadí našeho uvažování. Když byli chudí provinilci, kteří byli zatčeni za těžké zločiny, propuštěni na podmínku, jak to předepisovala moudrost elit, největšímu riziku byli vystaveni opět chudí lidé žijící v jejich sousedství. To oni. Nikoli elity se vzdali větší části statku zvaného bezpečí proto, aby znevýhodněný mladý delikvent nemusel prodělat zkušenost nespravedlivým trestem. Jakmile byly programy pracovního výciku ustaveny tak, aby fungovaly na úrovni nejméně schopných, museli ti nejschopnější účastníci programů obětovat příležitost k realizaci svých potenciálních možností. Když se v sociální politice začala prosazovat etika označující některá zaměstnání za příliš ponižující, než by se mohla lidem nabídnout, byli zbaveni základu sebeúcty ti lidé, kteří takovým zaměstnáním dávali přednost před sociální podporou. Obecně řečeno, od poloviny 60. let požadovala sociální politika rozsáhlou řadu transferů od nejschopnějších příslušníků chudých v těm nejméně schopným, od těch, kteří nejvíce ctili zákony těm, kteří je ctili nejméně, a od těch nejodpovědnějších těm nejméně odpovědným. Výměnou jsme těmto lidem, kteří si nejvíce zasluhovali pomoc, nenabídli téměř nic, výjima z našího přístupu k sociální podpoře pro ně samotné. Tedy právě té věci, již dobře využít, bylo pro ně to nejtěžší. Tehdy jsme před těmito skutečnostmi zavírali oči. Proces homogenizace, kterým se zabývá 14. kapitola, nám pomohl nevidět, pro nás byli chudí všichni stejně chudí, všichni se nacházeli ve více méně stejné situaci. Všichni by byli zasloužilí, zněl náš oblíbený předpoklad, jen kdyby nebyli tak vykořišťováni společností systémem. Ve skutečnosti je ale velmi obtížné si představit, podle jaké logiky jsme tyto transfery považovali za vhodné. Problém čistého přírůstku štěstí Oproti jiným způsobům užití peněz v zdaní spočívá zvláštnost transferu v tom, že přímý užitek z něho má pouze příjemce. Když platím za odvoz odpadků, mám z toho prospěch já, plátce. Moje odpadky zmizí. Mohu se dohadovat o tom, zda odvoz odpadků funguje efektivně a zda za svoje peníze dostávám patřičnou hodnotu. Avšak to, zda moje odpadky musí nějakým způsobem zmizet, stejně jako sousedovi, není předmětem mých pochybností. Když platím ze svých daní potravinové poukázky, vláda mi předkládá zcela jiný požadavek a bere na sebe zcela odlišný typ odpovědnosti. Soudí, že můj příjem je dost vysoký na to, aby jistá jeho část mohla být dána někomu, jehož příjem je, jak vláda rozhodla, příliš nízký. kupuje se za potravinové poukázky například mléko pro podvyživené děti, jsem s jejich užitím spokojen. Ale na vládě, která disponuje takovou autoritou, mohu oprávněně požadovat dvě věci. Za prvé mohu žádat, aby se vláda nemýlila, aby se nemýlila v určení, že dle nějakého kosmického řádu věcí jsou moje prostředky dost velké a prostředky příjemce příliš malé. Za druhé mohu žádat, aby byl transfer úspěšný. A v tom je právě problém. Pokud je transfer úspěšný, mohu být já, dárce, spokojen z jednoho ze dvou důvodů. Obecného humanismu, tedy konám dobro, nebo utilitárnější kalkulace, v níž se transfery příliš neliší od policejní služby či odvozu odpadků. V zájmu kvality svého vlastního života nechci žít jako v Kalkatě s lidmi spícími na ulici před mým domem. Je-li pravda, že vězení z delikventa udělá časem pouze ještě horšího kriminálníka, potom se i lidem v jeho okolí vyplatí, budou-li vystaveni o trošku vyššímu riziku tím, že ho ponecháme na svobodě, neboť tento způsob řešení toto riziko v konečném důsledku sníží. Krátkodobé křivdy jsou vyrovnány dlouhodobým větším dobrem či užitkem pro všechny. Ať již si za základ souhlasu s transferem zvolím humanismus nebo dlouhodobý vlastní zájem, musím řešit problém čistého přírůstku štěstí. Jestliže se první otázka sociální politiky táže, proč vůbec souhlasíme s nějakými transfery, další otázka se ptá, jak víme, že naše očekávání jsou opodstatněná. Jak bychom v ideálním světě měřili při hodnocení transferu jeho úspěch? Sociální vědci, kteří měří účinky transferů, posuzují úspěch ve dvou úrovních a nevyhnutelně opomíjejí úroveň třetí. První úroveň lze vyjádřit otázkou: Dostal se předmět transferu k lidem, kterým byl původně určen? Dostanou se potravinové poukázky k lidem, které potřebují příspěvek právě na jídlo? Druhá úroveň je, Měl transfer zamýšlený přímý účinek na chování a životní podmínky příjemců? Zlepšují potravinové poukázky úroveň výživy? Na třetí, nepostižitelnou úroveň se ptáme otázkou: Zvýšil tento transfer z dlouhodobého hlediska čisté štěstí v tomto světě? Můžeme předpokládat, že lepší bytové podmínky, výživa a lékařské péče přispívají ke snižování bídy a k většímu štěstí, tak jako dobří rodiče, milující partner, bezpečné ulice, osobní svoboda a uznání sousedů. Některé z těchto aspektů kvality života umíme měřit, jiné ne. A zcela jistě nejsme schopni srovnávat jejich relativní hodnoty nebo vypočítat jejich celkovou čistou hodnotu. Nemáme žádná měřítka mizerie nebo štěstí, která bychom mohli brát vážně. Ale přitom určitá představa o tom, zda se bída snižuje a štěstí zvyšuje, je nepostradatelná. Máme-li rozhodnout, jestli sociální politika funguje nebo selhává. S tímto na mysli posuďme ještě jeden hypotetický příklad. V tomto případě se rozhoduji, zda podpořit či odmítnout sociální politiku, která automaticky poskytuje adekvátní dávky na krytí životních nákladů osamělým matkám. Vím, že v důsledku této politiky bude mít velké množství dětí lepší výživu a lékařskou péči, než na jaké by jinak měli šanci. Na základě tohoto známého faktu bez přihlednutí k jiným tento program podpořím. Nejnízku jsme předpokládat dva další známé fakty, že tento program vede k většímu počtu porodů u žen, které by jinak měly méně dětí nebo by je měly za jiných podmínek a že zneužívání a zanedbávání těchto dětí je dvakrát častější než celonárodní průměr. Změní to nějak můj názor na poskytování dávek? znamenají dávky čistý přírůstek štěstí. Je lepší je mít nebo nemít? Nyní musím postavit zlepšení zdraví jedněch dětí proti bolesti jiných, které by netrpěly, nebýt tohoto programu. Rozhodnu se, ačkoliv nerad bych se této otázce vyhnul, tento program celkem za to podporovat. Co když bude četnost výskytu zneužívání a zanedbávání třikrát vyšší? Pětkrát, desetkrát, stokrát? Moment zvratu bude u různých lidí různý, ale dojde k němu. V jistém okamžiku řeknu, že dobrodění kvalitnější výživy a lékařské péče je vyváženo utrpením zneužívaných a zanedbávaných dětí. Co je potom humánní politika? Opět se musím vyhnout falešným zadním vrátkům. Mohu pokračovat hledání strategie, která nemá převažující vedlejší účinky. Ale jaký bude zatím můj postoj ke stávajícímu programu? Všechny tyto příklady dělník versus příživník, dobrý student versus špatný student, děti, kterým bylo pomoženo versus zneužívané děti slouží ke zdůraznění skutečnosti, kterou máme tendenci nevidět. Navržení systému transferů, který by byl spravedlivý, férový a soucitný, Vyžaduje mimořádně těžké morální rozhodování, při kterém není problémem to, kolik dobra si můžeme dovolit poskytnout, jak se nám běžně tvrdí. Nýbrž to, jak vůbec dobro chovat. V debatě o sociální politice nestojí andělé proti účetním. Uvedené příklady neprosazují jednu skupinu principů na úkor všech ostatních. Socialista jich může použít na podporu vnitřně konzistentního zdůvodnění všeobecných redistribučních opatření. Na druhém konci spektra stojící libertarián jich může použít na podporu požadavku zrušení všech transferů bez výjimky. Těm, kteří stojí někde uprostřed, se zde nabízejí dva skromné závěry o tom, co tvoří spravedlivou a humánní sociální politiku. První závěr. Transfery jsou ze své podstaty zrádné. Mohou být užitečné, mohou být potřebné, mohou být odůvodněné. Ale měli bychom k ním přistupovat tak, jak dobrý lékař používá nebezpečný lék. Pokud možno nepoužívat vůbec a v nutných případech jen nezbytné minimum. Druhý závěr. Platí jako obecné pravidlo, že vynucené transfery od jednoho chudého člověka jinému chudému se nepříjemně podobají loupeži. Pokud požadujeme peněžní transfery od očividně bohatých k očividně chudým, máme při nejmenším nějaký prostor pro chybu. Nepovedené sociální programy tohoto typu se sice mohou dotknout našeho smyslu pro dobro a zlo, ale dárci příliš neuškodí. To ale neplatí při neekonomických transferech mezi chudými. Zde žádný prostor pro chybu nemáme. I když se v předpokládaných konsekvencích transferu zmíríme jen nepatrně, je pravděpodobné, že způsobíme obrovskou křivdu lidem, kteří si toto břímě zaslouží nejméně. Nakonec právě tato skutečnost staví sociální politiku ne jako téma zvořilé filozofické debaty. Ale jako naléhavou a důležitou otázku. Neboť příklady v této kapitole nejsou vlastně hypotetické. Jsou čerpány přímo z dat, která jsme zkoumali. Je nemožné studovat statistiky týkající se svobodných neplnoletých matek, aniž bychom nepřiznali, že jsme svědky tragédie. Kdyby byla nevyhnutelná, kdyby zde nebylo nic, co bychom mohli udělat, abychom se jí vyhnuli, Potom bychom mohli zachovat stávající programy, snažit se je kvantitativně rozšířit a doufat ve zlepšení. Ale jakmile je zde možnost, že jsme to my sami, kdo tuto tragédii způsobuje, a já se snažím ukázat, že logika věci i důkazní materiál nás nutí tuto možnost připustit, potom je čas přehodnotit sociální politiku, která uklidňuje naše svědomí. Podívej, jak jsem soucitný. Na úkol těch, kterým jsme chtěli pomoci. Pokračování příště.